Ahoj Ondro, tak tě vítám při rozhovoru. Je konec druhého bloku medicínské cesty výcviku šamanů. Mě by zajímalo, s jakou energií jsi přijel, jak ti je teď a co v tobě jako nejvíc z toho víkendu rezonuje, jestli by jsi se podělil tady pro posluchače a přátelé. Ahoj Dani. No, přijížděl jsem sem klasicky z kancelářské činnosti, takže s nízkou energií, unavený. Ale hrozně jsem se sem těšil, protože ta parta, co se tady jakoby vytvořila, vytváří, tak lidi jsou tady úplně skvělí. A nebal jsi se práce, jakože tě to ještě práce? Víc hodí dolů. No, jo, jako práce, víš, jakože sám se sebou. Mám zkušenosti s konstelací, takže samozřejmě jako bál jsem se, jako moje vnitřní já mě říkalo, že teďka to bude zase, to se budeme dloubat v těch mých věcech, ale to jsem si řešil sám jakoby vnitřně při některých cvičeních a jako co mě fakt dostalo, bylo to, že občas prostě to proudilo úplně nehorázně, jako ta energie, co se tady tvořila, která mnou projížděla a nechal jsem jí projíždět, nebo jsme s ní pracovali, tak jako fakt to byla síla. Myslíš i ty emoce, co to vyvolalo zatím? No tak jasně, jako ať už to byly těžké emoce, jo, prostě šlo se třeba i do pláče v rámci jednoho léčení nebo dvou, tak potom další cvičení, to jsme se zase nasmáli takovým způsobem, že to už se mě hodně dlouho nestalo a všichni. No naposledy při Joze smíchku minule. No to jako tam to bylo, ale tam u té jogy smíchu tam šlo o techniku, která tě k tomu smíchu dostávala, jo. Tady prostě jsme řešili svým způsobem rodinnou situaci a nasmáli jsme se úplně všichni, protože jsme v tom viděli ty systémy, v jakých pracujeme. A bylo to na tomto úžasný, protože jsme si říkali, Ježišmarja, to jedu já tom znám. Taky. Jedu v ledu. Já znám a jedeme v ledu. No. Takže jo, jako a teď, bylo to když teďka balíš a odjíždíš, samozřejmě jasný, že si v sobě něco neseš, ale jak je teďka jako tomu tělu, tomu Ondrovi v tom těle? Tomu Ondrovi v tom těle se cítím se nabitě. Mm-hmm. Těším se na svůj postel. Kdo ne? Na suchou postel ještě dodáme, jo? Ale jak jsme tu všichni zmokli. To bylo takové chvilkové nepohodlí. A každý si to prožíval jinak, ale bylo to taky jako spaní venku za deště. Super, nebo spaní. Tak meditace, vnímání přírody. Můžu ještě tady na ten Vision Quest se tě na něco zeptat? Ty jsi taky jako hodně přírodní, hodně dopřírodná. Bylo tam něco, nějaká chvilka během těch 12 hodin, kdy jako došlo k takovému tomu vyvolání nějakého úplně toho až živočišného prvotního strachu, něco takového tam? Nebo jsi to fakt užil jako já, že jsem říkal tyjo a druhý den jsem chtěla jít znovu? Takhle jakoby strach, jako úplně ten nejhlubší, tam nebyl. Vždycky se tam vyskytla nějaká jakoby obava, prostě když 20 metrů ode mě je spoza křáv, prostě jsem uslyšel srnce, jo, jak tam zaštěkal, tak to bylo jako fakt leknutí a jsem si říkal, jak je to daleko a to bylo fakt kousíček, jo, ten zvuk. Nebo když ti kapě ten déšť prostě přes pláštěnku, kterou máš přes hlavu a teďka nevíš, co se děje, teďka máš pocit, že něco jde, jo, nebo tak, jo, a se podíváš, jo, a jenom ten temnej les, jo, lehce osvícený skrz mrakým měsícem, takže takový přísvit. No ještě do toho ten úplněk. A pak si řekneš, vlastně, co se mě tady může stát, nic, tak mám trošku nepohodlí, když vyběhne srnka, tak se mě lekne, poběží dál, kance jsem tady neviděl, nebo nějaký stopy, takže v zásadě si to všechno dělá ta hlava. ale tohle je krásný závěr, takže všechno je v hlavě. Všechno je v hlavě. No tak ti děkuju. Měj se, ahoj! Ahoj!